karambol, neboli klasický biliár, kterému se také slangově říká kulečník bez děr a který se hraje se 3 nebo v rekreační verzi se 4 koulemi. Jeho principem jsou karamboly neboli setkávání koulí. Dalším základním druhem kulečníku je půl, tedy kulečník s dírami. Jeho principem je srážet barevné a pruhované koule prostřednictvím koule bílé do děr neboli do kapes. Hraje se s 15 nebo s 9 koulemi. Ke kapsovému druhu kulečníku patří i snooker, který poznáte podle velkého stolu a malých červených a barevných koulí. Má odlišná pravidla a způsob počítání, ale princip je stejný jako u půlu. Srážení koulí do děr. Tága jsou pro každý druh kulečníku odlišná. Nejdříve si ale řekneme zásady, které platí pro všechna tága. Velký vliv na přesnost hry má váha tága a jeho těžiště, které je přibližně ve 2/3 jeho délky. Také s křivým tágem se opravdu přesně hrát nedá. A nejjednodušší a nejpřesnější způsob, jak zjistit rovnost tága, je roztočit ho na stole. Můžeme vyzkoušet například na mém vlastním milovaném tágu. Pokud je tágo rovné, nejsou při rotaci pozorovatelné žádné výrazné výkyvy. Jak vidíte, výkyvy jsou v toleranci 5 mm. Mohu tedy na základě tohoto jednoduchého pokusu říci, toto tágo, které je moje, je tágo rovné. Pro porovnání vykonáme stejný pokus s tágem mého kolegy, který se mě stále snaží porazit. Vykonáme kontrolu rovnosti. Jak vidíte, výkyvy se opravdu nedají přehlédnout. Závěr pokusu zní, majitel tohoto tága mě nikdy nemůže porazit, protože jeho tágo je křivé. Každé kvalitní tágo, jako například to moje, má na konci špičky kostici. Pojďte blíž. Ještě blíž. To nemůžete vidět. Stop. Stačí. Toto bílé je kostice. Na konci kostice je přilepena velmi důležitá část tága, kůžička. Všimněte si, že kůžička není plochá, ale zaoblená. To proto, aby tágo při falších nesklouzlo po kouli. Děkuji. A nyní si pro zajímavost porovnáme špičku mého tága se špičkou tága mého kolegy. Vpravo vidíte správně udržovanou špičku tága. Všimněte si zakulacení kůžičky. Vlevo vidíte vyloženě odstrašující případ tága mého kolegy. Zaoblení kůžičky docílíme osmirkováním jemným smirkem, nebo si můžete koupit k tomuto účelu speciálně vyrobené kulečníkové pomůcky, jako je třeba například tato hezká věcička. Poloměry zaoblení jsou tu dány již výrobou a jsou 2. Pro užší a pro širší špičku. Pomůcka také umožňuje zdrsnění špičky. Důkazem, že použití je velmi jednoduché, je, že to zvládne i můj kolega. Nejdříve zaoblím. Asi takto. Pak špičku zdrsním, aby se uchytila lépe křída a tím se zamezilo případnému sklouznutí tága po kouli a nakonec nakříduji. Křídu, pane kolego. To je křída školní, tou se píše na tabuli. Já chci křídu na tágo, na kůžičku. Pardon. Toto je taková šikovná věcička. Malý magnet s pouzdrem na křídu, který se dá uchytit za opasek nebo za kapsu. Ušetří vám to spoustu času, který jinak strávíte obíháním stolu pro křídu. Kde jsme to skončili? Aha. A nakříduji. Poslední důležitá obecná zásada, na kterou vás chci upozornit, je povrch tága. Je totiž velmi důležité, aby tágo v místě, kde se opírá o ruku, takzvaně nedrhlo. Vidíte, že třecí odpor je minimální a proto je pohyb tága plynulý.
pokud je tágo neudržované, což je případ mého kolegy, usadí se na povrchu vodící části nečistota, způsobená pocením rukou, a vedení tága je pak obtížnější. Vidíte, že tágo se zadrhává, čímž se ztrácí plynulost a přesnost při vedení tága. Někteří hráči používají speciální rukavice na 3 prsty. A teď se půjdeme podívat do herny, abychom si ukázali, jak si tágo pro hru vybírat. Ve veřejných kulečníkových hernách se tága půjčují dvojím způsobem. První a rozšířenější způsob je půjčování tága současně s objednáním stolu a přebíráním koulí. Druhý způsob umožňuje návštěvníkovi výběr tága ze stojanů umístěných u stolů. Při výběru postupujte podle obecných zásad, které už znáte. Podívejte se nejdříve, jak jsou udržované kůžičky na špičce. Vybrané tágo vyjměte ze stojanu a zkontrolujte rovnost roztočením na stole. Vyzkoušejte skluz tága a na závěr s ním lehce ťukněte o zem. Tím zjistíte, jestli v tágu něco nechrastí, což by znamenalo nějakou vadu nebo uvolněnou součástku, která by vám hru znepříjemňovala. Při výběru tága ve veřejných hernách musíte být tolerantní. Z důvodu častého používání je těžké najít tágo v ideálním stavu. Proto se musíte spokojit s tím, co v herně nabízejí. Jak známo, někteří návštěvníci si půjčeného neváží. Nezapomínejte, že po vás přijdou další hráči, a tak se k tágu chovejte tak, aby si mohli zahrát i oni. Pokud budete hrát u jednoho stolu ve větší společnosti, nesnažte se půjčit tágo pro každého. Po skončení hry vraťte tágo na původní místo. Jestliže začnete hrát kulečník o něco více než jen občas a náhodně, dříve či později dojdete k tomu, že si musíte koupit tágo vlastní. Tágem, na které jste zvyklí, se hraje daleko lépe. Nejenom, že si ho můžete udržet v perfektním stavu, ale daleko dříve a přesněji zvládnete tempo strku. Předtím, než si půjdete koupit své první vlastní tágo, je nejdůležitější rozhodnout se, jaký druh kulečníku budete hrát. Protože tágo pro karambol je jiné než pro půl a tágo pro půl je zase jiné než pro snooker. Na tomto obrázku vidíte v porovnání průměry špiček tág pro jednotlivé druhy kulečníku. Špička tága pro půl má průměr 12 až 13,5 mm, špička pro karambol 10 až 12 mm a nejmenší průměr 8 až 10 mm má průměr tága pro snooker. Také délky tág jsou různé. Nejdelší tágo 145 až 147 cm se používá pro půl. Pro karambol se používají tága o délkách 137 až 142 cm a pro snooker 140 až 145 cm. Tágo. Kromě rozdílných průměrů a délek se tága pro jednotlivé druhy kulečníků liší i tvarem. Zejména v místě vedení tága. Zde. A také váhou. V každém případě je důležité se při koupi tága poradit s odborníkem. Dostatečný výběr tág a ostatních potřeb pro kulečníky ve specializovaných prodejnách. Prodávající jsou také většinou vášnivými hráči a jsou ochotní vám při nákupu tága co nejlépe poradit. Vysvětlí vám také, jak tágo udržovat, jaká křída je vhodná a nabídnou vám současně k prodeji obal. Často bývají prodejny zároveň servisními středisky pro větší údržby a opravy. Do těchto prodejen nemusíte chodit jen nakupovat, můžete je navštěvovat i jako výstavy a kochat se krásou vystavených tág, z nichž některá jsou skutečná umělecká díla. Hovoříme-li o tágu, musíme se také zmínit o této pomůcce, která by měla být v každé herně a které se říká hrábě. Hrábě se používají vždy, když je hrací koule příliš vzdálena od mantinelu a tedy nelze strk normálním způsobem provést. Předvedu. Děkuji.
Ano, právě tak se hrábě používají. Omluvte mne, prosím, na chvíli, ale můj kolega si dovolil mě vyzvat na jednu partičku a tomu nemohu odmítnout. A tak, než dohrajeme, podívejte se zatím na něco jiného. Než dohraji ve studiu s mým kolegou zmíněnou partičku, řekneme si něco o tom, co se s tágem zásadně dělat nesmí. Chyba je ve vás. Nevylévejte si zlost na tágu. Nepoužívejte tágo jako podpěrnou hůl a nestavte ho špičkou na zem. Nestrkejte tágo do kapes půlových stolů. Kapsa se může porušit a koule pak propadávají na zem. Před každým strkem se ohlédněte, zda neohrožujete své okolí. Tágo opírejte na místě, které je k tomu účelu určené. V rukou některých hráčů se tágo změní v nebezpečnou zbraň. Tágo používejte pouze ke hře. Pokud je stůl vyhřívaný, nenechávejte na něm tágo ležet. Tágo by se zkroutilo. Také mráz tágu nesvědčí. A teď se podívejme do studia, kde právě končí naše partička. To je jasný důkaz toho, že i evidentně lepší hráč může někdy prohrát. Na závěr se podívejte, jaké je správné oblečení pro kulečník. Platí v podstatě stejně pro ženy i muže. Tmavé kalhoty a boty, světlá košile doplněná vestičkou a motýlkem. Tento oděv platí zejména pro turnaje. Do veřejné herny můžete samozřejmě chodit ve svém civilním oděvu. Při oblékání však myslete na to, že budete hrát kulečník. Dnešní lekce skončila. Za domácí úkol si běžte zahrát do některé kulečníkové herny a sledujte ty, kteří už něco umějí. V příští lekci se naučíme základní strk. Šťouchům zdar! Šťouchům zdar a nashledanou u kulečníku. Ty dokážeš opravdu všechno zvorat. Jsme mohli točit prostě od rána do večera, furt to samé. Že se jim žádný nezlámal. To je jako docela náhodné. Ježišmarja, vykašli se na tak, vykašli se na to.